Profilu Evropa 2 je tady Instacall, kterým vás dneska provedou Ondra a Báro Frajeris. Báro Frajeris? Yes. Jsou ty brýle, které když sundám, tak mi z očí, jako v X-menech, začnou šlehat takový ty lasery a plameny. Tak to nedělej, my potřebujeme vysílat, ne, že nám... Kolik stál ten tvůj telefon? Spoustu peněz, nedělej to. No nic, tak jsme tady. Dobrý den, moc vás vítáme. Přátelé, úvodní scénka je za námi, snad se vám líbila. Prostě tak... je to něco jako dřív byl Menšík a jeho scénky, tak musí mít nástupce. No. Tak my budeme radši vést rozhovor. Kamane, pořád to drží. Na který jsme vás dneska velmi rádi pozvali. Nápověda, mám nápovědu, kdo bude dnešním hostem. Dej. Jen růžová to může být. Taky by se dalo říct. A není to Ilona Čáková. Taky by se dalo říct, že už je to vlastně superstar ve výslužbě. No, ve výslužbě. Naopak, ta služba... Co se týká toho titulu... Jo, tak to jo. Tak to jo, ale službu má velmi, velmi častou. Ta hudební, pěvecká, tak ta je teprve na vzestupu. Čili možná už víte, že naším dnešním hostem, pardon, jo, my jsme otočili kameru. To byl monitor, náš zabrán. Že naším hostem bude Tereska Mašková. A my se na to moc těšíme. A vidím, že Tereska už je tady, takže tak. Jdeme připojit. A my se těšíme. To je napínavý. Připojování. Už je tady. Ahojte, ahoj. Ahoj, moc tě zdravíme, ahoj. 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 Měli jste krásný úvod, hrozně se mi to líbilo. Víš? Děkujeme. Ty jsi milá a ještě máš teda fantastický vkus. Počkejte, tak už vás mám, dobrý. A kromě toho máš krásně opálenou pleť a tělo, co vidíme, že ty jsi někde na sluníčku. Jsem na sluníčku, ano, ano, jsem. Slunila jsem se. Kde jsme tě zastihli? Já jsem zrovna v Chorvatsku. A, dobrodošli. Tak povídej, u nás dneska takových 25, na sluníčku samozřejmě víc, ale 25, svítí sluníčko, jsem tam takový vánek, aby to nebylo jenom takový jako upocený vedro. Takže u nás příjemně, co v Chorvatsku? Hele, tady taky krásně, teda mám pocit, že bylo 28 stupňů, ale při tom moři je to takový, že máš prostě pocit, že jsou 40, takže taky jako vánek, ale je to super, no. Vysmažila jsem se pořádně. A jsi na nějaké krátkodobé dovolené, nebo v Chorvatsku trávíš celý léto? Ne, já jsem teď tady vlastně tak jako naskok, ne, na týden tady jsme, no. Super, ve Vilce. Protože já jsem viděl, že vy jste nedávno měli ty s tvojí kapelou první koncert po koronaviru. Jaký to bylo po tak dlouhé době? Ježíš, bylo to super. Já jsem se na to hrozně moc těšila a bylo to vlastně hrozně zvláštní pozorovat. Jsem byla nervózní, jak bych jako nikdy nevystupovala, víš? Takže to bylo zvláštní a bylo to super. Jako, já jsem si hrozně vážila toho, že vůbec lidi přišli, že myslím, že jsme si to užili a celá ta atmosféra prostě byla skvělá, no. Takže... Zaplať pán Bůh, že to bylo. Pak jsem se jako modlila, jestli se to třeba nezruší a bylo to super. Fakt krásný. No, víceméně se to pořád kolem nás točí. I vy v Chorvatsku to podle mě musíte vnímat podobně. Jak jsi prožívala tu koronavirovou krizi? Já jsem to vlastně za začátku brala jako takovou jako dovolenou, že člověk vlastně se nemá na co vymlouvat, že nemá čas, protože ten čas byl, takže jsem začala jsem číst knížky, vařit, péct, ale toho pečení jsem se rychle vzdala, protože ne vždycky to vyšlo. Nejsem na to, jsem antitalent, takže se na to vykašlala, ale potom vlastně jakoby byl čas na to dodělat album, takže věnovat se té hudbě, nebylo tam takové jako to skákání prostě na koncerty, takže byl čas se na to soustředit. Takže vlastně jsem si to užila, ale byly taky jako takové menší deprese, to jako nebudu kecat, že ne. Takže myslím, že tak jako každý asi. A co se týče teda dalšího koncertování, teď už v trošku uvolněné atmosféře v České republice, tak máte už plány, kdy a kde budete vystupovat? Tak vlastně jako máme, ale je to ještě takový jako křehký, takže tak jako čekám, no, že jestli to bude, nebude, takže myslím, že se nám přesunul koncert z Třince, co jsme měli mít na srpen. Začíná se nám bukovat září, ale je to ještě takový
že uvidíme, no, tak já budu doufat, že to bude. Je to takový, jako že se uvidí, každopádně držíme palce, ať to všechno šlape. Teď mi řeknu, ty jsi vlastně celkem výrazná, díky tomu, že máš růžový vlasy, tě všichni poznají. Kolik je v Chorvatsku Čechů, kteří poznají, že Tereza Mašková je v Chorvatsku a třeba se s tebou chtějí vyfotit nebo zaspívat? Ty jo, to se mi stalo asi jednou, to bylo minulý rok, a to mě zastavila mladinka slečna, jako že mě jako poznala, ale nemůžu říct, že by se to stávalo často v Chorvatsku, takže bylo to jednou. Takže můžeme říct, že co se týká národa českého, v Chorvatsku ještě jsou kapacity, ještě je to v pohodě. Je to v pohodě. Já se chci teďka zeptat na jednu specifickou věc. Já jsem si všiml, ty jsi na Instagramu poměrně aktivní, dáváš fotky, storíčka občas a tak dál. A všiml jsem si, že ti posty komentuje paní prezidentka Dagmar Havlová. Ano. Což teda jako z mého pohledu je neuvěřitelný mít takovou faninku z nejvyšších kruhů, paní prezidentovou. To je masakr. Znáte se osobně, nebo jak jste k sobě přišli? Ne, neznáme se osobně a vlastně to paní prezidentka začala vlastně jako komentovat a já, ty brďo, tak to není možný, to fakt, jako jsem nechápala vůbec a je hrozně moc milá a hrozně si toho vážím a je to prostě super si takhle prostě jako komentovat fotky a posílat srdíčka, takže je to hustý, jako pro mě obrovská čest. Hmm. To bych si, v životě bych si tohle nemyslela, jako krása. To bláho. No a kdyby si třeba měla potom v rámci společného setkání s ní nějak promluvit, tak budeš se stejně i přesto stydět, když víš, že je tvoje faninka. Je to takový strašně příjemný to vědět. Jako asi bych se, jako nedávno jsem nad tím uvažovala, že vlastně jaký by to bylo se s ní jako setkat a toto. A asi bych se styděla, protože jako je to, tak jak říkám, obrovská čest a tak člověk jako vzhlíží k ní a tak jako idol v podstatě. Takže asi bych se styděla, no, že to jsem já, posíláme si srdíčka. Já si myslím, že ona by se k tobě hlásila, protože evidentně se jí líbí, jak zpíváš, líbí se jí, co děláš, takže by tě asi ráda poznala a viděla i naživo. Ale na tom Instagramu si odhalila taky věc, že se potkala s Xindlem X, který ti napsal písničku a tam jí dokonce zpíváte tu písničku. Už je oficiálně venku? Ne, ještě není, myslím. V podstatě to, co jsme dávali na Instagram, venku je to vlastně na mé desce, kterou takhle, vlastně, jo. Ano, že on tuto písničku vlastně pro mě napsal, nebo já jsem vlastně s nějakým jako myšlenkou za ním šla, protože on se vlastně jakoby tomuto věnuje, tomu dnešnímu sociálnímu světu, přesně ty sociální sítě, takže ten byl jasná volba pro mě, takže je to na mojí desce. No tak. Viděli jsme i Marka Ztraceného, Xindla X a tak dále, další spolupráce. Doufejme, že té muziky bude co nejvíc. Kdyby si třeba měla říct, co pro tebe ten Instagram znamená, jestli je to svým způsobem i takový prodejní hudební kanál pro tebe, že vlastně svoji muziku můžeš ke svým fanouškům okamžitě přes ten Instagram poslat. A jestli si vlastně ten svět dneska bez toho Instagramu ještě umíš představit? Já nad tím uvažuji docela často, protože vlastně bijou se ve mně taky jako dvě věci. Že jedna, to je to, co jsi řekl, že vlastně je to o mnoho jednodušší, si myslím, než předtím, že vlastně okamžitě sdílíš to, co děláš, nebo hudebně a tohle. A na druhou stranu si prostě říkám, jestli nám to neškodí, protože když jsem byla dítě, tak jsem se prostě těšila, že jsem si kupovala ty časopisy a prostě doufala jsem, že tam bude ten můj idol a plakáty, jo, a tohle, že vlastně mám pocit, že jsme toho všeho hned nasycení. Že to je, že třeba na koncert, ano, jdeš, ale už máš takový to, no, já jsem si to pustil prostě na YouTube, takže asi už vlastně jako nemusím jít. Víš, co myslím, že vlastně... No, rozumím ti, že vlastně to dáváme všichni obecně, že jo, tam dáváme fotky a videa, posty, storíčka, že to vlastně dáváme jako mnohem levněji, že to je strašně jednoduchý to najít, že jo, to je pekné. No, právě, jako... Já úplně, jakože ano, dávám na Instagram, snažím se tomu věnovat, takže vlastně snažím se jít s dobou. Ale že bych jako o sobě řekla, že jsem instagramérka, že bych prostě fakt to pořád řešila a že teď bych tam měla rychle něco dát, že spíš jako, no asi bych se jako měla ozvat, že žiju. Jo, že vlastně už jako bohužel, nebo bohužel, je to součástí dnešní doby, takže se tak snažím vlastně jako přizpůsobit, ale určitě to pro mě není jako středobod vesmíru.
To úplně ne, to ne. Zapomněli jsme připomenout našim divákům a posluchačům, že jestli máte na Teresku nějaké dotazy, tak je pište tady přímo pod video nebo do videa, my je budeme na Teresku sypat, ale v krátkosti se asi musíme dotknout i Superstar, kde ta tvoje kariéra nastartovala a vyletěla. Sledovala jsi ten poslední ročník, který končil před několika týdny? Ano, ano, sledovala. Konkurenci. Kdo byl tvůj favorit, nebo jak jsi spokojená, nebo jak jsi spokojená s vítězkou, nebo kdo byl tvůj favorit? Víš co, já jsem právě, mně se hrozně byla ta finálová trojka, že vlastně Marťas, Dianka a Barča, takže to pro mě byly takový, že jsem si říkala, jo, super, ale vlastně jsem jako neviděla, kdo by to mohl vyhrát. Víš, že to fakt jako bylo takový, to, že jsem čekala do poslední chvíle, že tyjo, tak kdo, fakt nevím. Takže a Barča je super, jako mně se na ní hrozně líbí taková ta bezprostřednost. Víš, že prostě tak. Jo. A to, že je výborná zpěvačka, o tom se nemusíme prostě bavit, to prostě jako to tak je. A hrozně se těším na její tvorbu a vůbec hlavně, ať se jí prostě daří a má kolem sebe skvělý lidi. Ale hrozně se mi líbí to, jak prostě ti to tak řekne, jak to je a vem si to, jak chceš prostě, víš, že to je prostě super. Ještě nám řekni, tvoje image, růžový vlasy, to je s tebou jako strašně spojený a myslím si, že vlastně ty, kdyby si chtěla změnit barvu vlasů, tak už musíš řešit to, jestli to udělat nebo neudělat, aby ti lidi poznali nebo nepoznali. No ale nedávno jsi byla blond? Přece. Blondýnka. Teď to chci říct, že vlastně mě to vybledlo a byla jsem líná se obarvit a teď jsem se na dovolenou obarvila. Tady mi je to tak potřeba. Ale vlastně musím říct, že mě jako poznávali, což jako pro mě bylo takový jako sympatický, že ta barva nedělá prostě tu Terezu Maškovou. Jako, že to bylo jako fajn. Ale taky jsem měla to, že prostě chci už tu barvu změnit, že už mě to vlastně jako nebaví, ale prostě jsem zjistila, že se jako v té barvě cítím dobře a jako pro sebe asi nějak jako výrazná. Asi, my jako kluci můžeme říct, viděli jsme tě i blondětou, dobrý. Děkuju. To mám radost. V jednom z komentářů si paní prezidentka Dagmar Havlová trošku stýskala, kde jsou ty blonďaté vlasy, asi se jí líbily trošku víc. To jsem si všimla a to jsem neodpověděla, pak jsem nevěděla, jestli to bude dobrý nebo zlý, že co mi napíše zpátky, tak jsem se na to, jsem čekala, co bude, ale zatím dobrý. Zatím dobrý. Tak tedy, teď pro tebe máme 5 rychlých otázek, mám pocit, že ty už si to jednou absolvovala s náma. Funguje to tak, že dáme otázku a prosíme tě o rychlou odpověď, co tě napadne jako první, bez přemýšlení. Okay. Teď jsi za hranicemi v Chorvatsku, tak by nás zajímalo, kdyby jsi si mohla vybrat po celém světě někoho, s kým by si chtěla naspívat duet, spolupracovat hudebně, kdo by to byl? Andrea Bocelli. To je moje srdíčko, úplně, miluju ho. Dobře, růžová nebo blond? Nemůžu říct, že obojí. No, můžeš. Obojí. Okay, ale asi růžová, dejme růžová. Nejoblíbenější české anebo chorvatské jídlo? Nebo české i chorvatské? České. Svíčková. Chorvatské, to teď bude možná trapné, ale vlastně jako nevím, co je typický chorvatský. A já to taky nevím, ty to víš. No co si dáváš v Chorvatsku nejčastěji? Tak to je tak jako pizza, že jdeš na tu jumbo, že jo, tu obrovskou pizzu. Tak dejme pizza, Dejme pizzu. Ale zatím tu pizzu žádný národ nemá zabranou, jo, takže to v pohodě. Dávám pizzu. OK, další otázka. Co by se dělala v životě, kdyby si přišla o hlas a nemohla by se živit jako zpěvačka? Ježiš, to ani neříkej tohle. Ale fuha. Já jsem vždycky chtěla být kadeřnicí, tak možná by mě to dokopalo, že bych si třeba udělala nějaký kurz, takže možná to, anebo bych možná učila zpět, protože to mě taky baví. Okay. Za co utrácíš teď aktuálně nejvíc peněz? Za jídlo. Je to i v Chorvatsku to tak funguje. To byl rychlý kvíz, moc krát děkujeme za odpovědi. Jsme ve finále rozhovoru, už tě nebudeme zdržovat, abys mohla vyjít do vln a do moře. Co se týče teda nějakých vystoupení, fanoušci ty termíny a místa asi najdou na sociálních sítích.
Určitě, všechno to budu dávat postupně, protože doopravdy se to prostě přesouvá. Ještě je to takové jakoby vrklavé, ty termíny, ale určitě to budu dávat na sociální sítě. Každopádně, když tak v tom srpnu, myslím, že je to 28. srpna, je to Třinec, tak doufám, že už nám to vyjde. No, na té severní Moravě je to tak. No, však právě, proto to říkám, že možná. Ještě jedna prosba. Mohla bys nám takhle otočit telefon, ukázat nám moře? Ale já bych to, já jsem právě na tom domě, ale můžu, počkejte, nevím, jestli vidíte, nevidíte ten bazén, že, nikde? Jo, bazén dobrý. Ale takže dobrý. Zatím bazén, umožete v tom bazén. Chorvatský bazén je dobrý. Já už bych nejradši sundal tričko a šel bych do vody normálně. Tak Teresko, přejeme ti hezký zbytek dovolené. Moc tam pozdravuji. Děkujeme, že i na dovolené jsi na nás udělala čas. A Ježíš, já vám děkuju. Těšíme se na tvoje singly, které snad brzy budeme hrát tady na Evropě 2. Snad ano. A přejeme bezpečný návrat bez karantény. Ahoj. Tak, děkuju vám. Díky, mějte ahoj, se. Ahoj. Čau, čau. No, panečku. Kamaráde, mezinárodní. Chorvatská, růžová a brýlová. Jsou taky růžový takový, vidíš to? Je to krásný. Tak v těchto brýlích teď jdeme vysílat do rádia. Večer na maximum. Od 18 hodin, Ondra Petr. Čau. Čau.